A dneska te budu točit, jak jsem na hotelu v Německu. Tak jdeme na to. Tak jo, tak začneme tady v mém pokoji. Tady jako, že mám takové dveře, dvě postele, to je mý sestry, takový blbečky, moje postele, tady moje věci, jakože třeba kámen, protože je sbírá a tady tenhle je docela jakože cenný, no. To můžete právě vidět. Někde občas, je tam jsou takové jakože průsvitný věci občas. To mám kapesníky, blablabla. A tady mám penál, že jo, a tak, vždy, či takhle. A teďka bych se přesunul, jo, pak ještě máme obraz a zásuvky tady, můžete vidět. A já bych už se přesunul na koupelnu. Takže v koupelně to tady vypadá takhle. Tohle to je sestry debil. A tady máme koš, toletňáky, záchod a tak, takový ty klasiky. Tady mají speciálně miniaturní mejdl. Třeba nechápu, co tady je. Fen, kalíšky, či sakuru, pokud nevíte, co to je, tak to je strom. A tak to je jakože nějaký sprchový gel. Tak to má jakože voní jako ta sakura. Voní teda jako nádherně. To je divná zásuvka. A tady můžeme vidět takové zrcadlo. Jo, vidíme se tady sebe. Čau. A tady máme ručníky a tak. A teď se jdeme přesunout na hlavní část. Tak jo, už se tady přesouváme. Tady máme jídelnu v podstatě. Tady prostě je třeba kohoutek a takhle. A máme tady různé poličky, či tady tohleto. A tady máme takové schody. Tam je bunda mého táty, vrátka a takhle. Tady je postel, kde leží moje mama. Tady máme prostě takové ještě položené ty věci. Jsme se právě teďka tady přestěhovali. A pak tady máme další postel, televizi a takový prostě kravenky. A teďka půjdeme na výhled. Lidi, a tady máme výhled. Můžete vidět prostě takové. Máme výhled, no. Tak. Tady máme nějaký opěrátko, židle a takhle. A to už. Pak tady máme ještě další tady tohleto. A já také musím mít zavřít dveře. Dobrý. A tohle by byl asi konec videa. Tak čau.